Dobré, bych to šel tryhardit, ale myslím ti tak na monitor, že jedem po piču. Dej mi hubana. No, pořádně, netvíkuj ale, ne. Tohle také. A pojď a zatačíme si. Ty dušák, do piče, pomoc! Čau. Běž se podívat, jak vypadá. Do toho chodíte? Já jsem si koupil repo. Tak. Ano. Horse, čest. To se počítá jako item, vole. Bože. A Manesek to sleduje, jako si... Dobrá. Ty vole. To je piču, slag. Lebron, nigga. Potkám tu obří nigu, ne? Ojoj. Co to dělá vůbec? Bacha. Toto. Fajde! Backflip. Musíme najít další extraction point. Adam, pojď sem. Běž pryč od toho auta, ať to jde od toho vozíku, ať to pryč. Au. Co zas? Podívej se tam na ten gauč. Vidíš to? Tam je přímo Manisek. Tak Manesek v píči. Počkej, čum. Haló. Počkej, čum. Počkej, ne. Zastavčí. Jdeš. Doufám, že jste on to tahá na to. To je Já to. radši neskáču, protože spadnu jak... Ty malý. Jdem. Ty vyjebanče! Mám hodiny. Ty hej, tak já mám dost tebe. Halo. Jdu takový kopec, já s tebou udělám presi, ty čuráku, z tebe bude jedna velká obří nugeta, budeš v muzeu vystavovat čuráku. Hej, hoďme ho, melčí. Ty vole! Ty pičo! Lukáš by viděl svoji smrt, pičo. Au. Debile. Nechytal, má to tak moc. Nebrala mu oči rozjednej. Ono toho vystříle nahoru! Počkej, tam je fialová hlava, tam je Marex! No však jo. Běž pryč s tím vozíkem, pryč! Ne, čak to nezničí vozík. Au. Ale to je prostě... Ne, Já ne, o něm začal mluvit hovna, vole, pojď čura. tomu asi říct nemám, že? Hlavní, Adame, udělal jsem... Udělal jsem to píču, se zlagnul. Že co? Že je sám. Ty A, pičo, Kubo? já jsem safe. Kubo, No. že víš, že jdeš sám, Ne. ale ne. What? Ty piču. Jsi v lese na kempování a uslyšíš křupnout větvičku. Harry? Čau. Ne, prosím, ne. Make you pump like that.
písky máš na mě? Ty. Dobré, a Daxtrix je nutný.